No jo. To jsou určitě děti s jedou sova. Ale jak si nás prohlížejí, Pulečku? Schválně, jestli umí pozdravit. Dobrý den. Dobrý den. Je, paňáku, umí moc pěkně pozdravit. Ale jestli pak děti ví, kdo my jsme? No ano, jsme celý zelení, kape nám ze šosů, tak jsme vodníci, brekeke. Děti, neviděli jste tady žábu? Ano, je to žába uličnice, dělá samé lotroviny. Teď si zrovna usmyslela, že chce vidět lidskou lásku. Jo, jo. A minule chtěla létat jako ptáci na obloze. To si vzpomínám. Lezla tady na vrbu u rybníka a máchala ručičkama, jakože poletí. Brkeke. Ale vždycky sebou plácla do vody. Brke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 k
podívej, někdo se blíží k našemu rybníku. Vždyť to je Madlenka. Dobrá, večer se tu u rybníka sejdeme. S pánem Bohem, Madlenko. S pánem Bohem, Vendelínku. Ach, kdybys jen tušil, macecha mě slíbila starému rychtářovi. Má hodně peněz. A maceše slíbil plný pytel zlaťáků, když mě za něho provdá. Madlo! Macecha! Madlo! No, co to je? To nic. Že to byl zas ten Vendelín? Ne, ne, nebyl. Já ti toho kluka z hlavy vyženu, Madlo. Hybaj domů. Je tam spousta práce. A večer k nám přijde na námluvy rychtář. Tak ať je napečeno. Je to vzácný host. Ale rychtáře já nemám ráda. Nenuďte mě do svatby. Prosím vás. Chci žít, takhle dobrý konec musí být. Zůstaň!